Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 37, je nadepsaná C12 a před prvním cvičením je ještě tady nějaká poučka, nějaký chytrý rámeček a Matý se k nám tady něco ukazuje, takže se pojďme podívat sem na tu animaci aby nám to podrobně vysvětlil. Tak, o co se tady jedná? Nejdřív ta chytrá věta. Body vyznačujeme křížkem a označujeme je velkými tiskacími písmeny bez háčků a čárek. Tak tady ta tečka, to je nějaký bod. Jenže v matematice, v geometrii, body vyznačujeme křížkem. Takže narýsujeme křížek. A ten prostředek je ten bod. Mhm. Takže takhle máme samostatný bod, a tady máme přímou čáru, a na ní ano, budeme rýsovat pomocí krátkých čárek, které tvoří takové křížky. Další body, to jsou tady ty tečky, ty prostředky těch křížků. Takže tady jsou další tři body. Mhm. Takže bod vyznačujeme křížkem, Označujeme je velkými tiskacími písmeny bez háčků a čárek. Takže tuška narysovala bod a označila ho písmenem A. A my ho pojmenujeme bod A. No a aby se nám ty body nepletly, tak jiný bod musíme označit jiným písmenem a nazveme ho tady třeba bod B. Rozumíme? Body vyznačujeme křížkem. Tady? A označujeme je velkými tiskacími písmeny bez háčků a čárek. Pojďme do toho prvního cvičení, něco si tam určitě procvičíme. Co si procvičíme? To se dozvíme kde? Ano, v zadání. Označ jednotlivé body A, B, C, D a tři tečky znamenají, že máme dále pokračovat, třeba v abecedě, anebo na přeskáčku. Takže tady je bod, červeně označený střed a už předepsáno písmeno A, takže tento bod se nazývá bod A. Tady ten, budu pokračovat v abecedě, bod B, tak půjdu třeba na ty modré body, bod C, a v abecedě dál je č. Hm. Hmm. Háček ne, takže další písmeno je d, takže tento bod nazveme bodem d. Potom je d, tak to už vůbec ne. Tady půjdu na ty zelené. E bod e. Tahle bod. F žluté body, bod g bod H a potom je H. No, tak to by se vlastně, to by jsme nevěděli, jestli je to bod C nebo bod H, tak to ne teda. H taky ne. Tak H, I, bod I bude tady ten oranžový a bod je ještě ten druhý oranžový. No, teď by mě zajímalo, jak to vyřešili. Tak vyřešili to, vlastně za pomocí stejných písmen, jen je možná mají trošku jinak použité u jiných bodů. Tak fajn, kdybyste to chtěli dělat do sešitu, tak nejdříve narýsujete bod pomocí křížku a potom mu dáte jméno, tak třeba bod K nebo bod L. No, to by mohlo být hezký. Cvičení do vašich geometrických sešitů, kde nejsou žádné linky, no a vy tam můžete rýsovat body, nezapomeňte je označovat.